To se tam nekoupíš. Tak budu tě hledat. A tady je jeden zrovna. Tasec. Je po něm. Ida se veldin. Toho jsem killnul. Tak, a jdem killovat bratra. Ježiš, já na něj bouchl. Ne. Teď si kde? Jo, tady si. Sakra, tě zabil. No tak jdeme hledat. Nebo to někdo jste ještě s tebou? Tak jdeme hledat Hydry. Ne, nebyl. Hopla. Aspoň nějaký místo. Já jsem čtvrtý, že jsem byl. Ale žádný zlato. Nebo někdo zlato? Počkej, mi to napadlo u těch TNTček. Ty jsou myslím tady? Tady někdo může být, tak? Ne, nikdo. Tady je, ne. Tam bude určitě. Já tady určitě bude. Ne, už jenom minutka. Kdyby se sem schoval. Už jenom minut. Přesně minutka už. Takže to musíme rychle. Killnou všetci. Musíme najít. Bloky to nejde. Já jdu prohledat tady to. Tady jsou 2 TNT? Tady by se asi těžko dostat. Je na závodníku, už vidím. Za tebou. Jo, nazdar. Tady nejsou. 40 sekund, to jsou už jen 2? Jo, ještě 2 musíme zabít. Ale moc tomu nevěřím, počet 30 sekund. 20, no. Co to tady bylo? To byl blok, nebo co tady stalo? To nevadí. Tak půjdeme na co? Na Hunger Games, nebo? Asi už nic. Už nic? Možná už to bude dlouhý, já nevím, kolik. Možná už nějaký hře. Ne, jeden cíkr. Tak. Jali hajdzvy. Jenom jeden. Tak pojď jenom zaskákáš chvíli ten parkour a ukončíme to. Tak jo. Na boží skin dřeva tam ten. Libový? Jo, nebo. Hop, hop. Krmě. Opla, opla. Tak, ne, to byl kousek. Se chci dostat víc jak za to. Parkovat zase už nebude bavit. Tak, my už to asi ukončíme. Tak, lidi, já se s vámi loučím a jde se to. Čau! A uvidíme se u dalšího videa, možná už Shakes and Fidget. Takže čau. Čau!